Snad asi poprvé tady nemáme video, kde bych jela někam na dovolenou nebo nějaký vlog, ale máme tady vánoční balení dárků pod stromeček a dávám tady tipy, ukážu vám všechny dárky, co pro koho, co mám, jak pro rodinu, tak pro kamarády. Dneska je středa. Přesně za týden jsou Vánoce a já mám tady jako všechno pokoupené, ale nemám to absolutně zabalené. Mám tady tenhle krásný balící papír, který mě stál prosím pěkně 100 korun. Je takhle hrubý, doufám, že mi to bude stačit. Mám tady izolapu nůžky a mám tady několik různých stuch, protože jsem se rozhodla, že tento rok chci mít fakt pěkně zabalené vánoční dárky. A ještě první, než se vrhneme na balení dárku, tak tady mám dáreček pro moji kamarádku, který jsem ale nezabalila jako do balícího papíru, dala jsem to takhle do růžové tašky, ona miluje růžovou. Mám tam pro ní tady tenhle ten boxíček z Benefitu, který jsem jí trošku poupravila. Tam matná rtěnka od Catrice, tady tyhle ty pimple patches, růžové 2 splněčky na make-up, maska na nos. A když to takhle otevřeme, tak tady máme Hola bronzer, gel a dušku. A tady mám pro ní z Frankobene naušníčky ve tvaru slziček, jsou zlaté, ona miluje zlatou. A právě jako má samé takové ty nekvalitní ze Sheinu a tak, takže jsem jí chtěla koupit něco kvalitnějšího. Vypadá fakt moc hezké a myslím si, že z ní bude mít radost. Dál tady mám pro ní konturku Narty, pak tady mám od Beauty Yard tady tenhle ten body cream. Od L'Orealu tady mám pro ní takovou tu bázi, jakoby jo, že ona je rozjasňující, nevím, jak se to přesně jmenuje. A je to jediný dáreček, který nebudu balit. Poprvé v životě jsem si řekla, že si sama sobě koupím vánoční dáreček pod stromeček. A včera jsem byla v obchodě a kdo mě už sledujete na Instagramu, tak už to víte, ale koupila jsem si iPhone 17 Pro, takže se jdeme společně zabalit. Není to o tom asi, že bych ho úplně nutně potřebovala, ale za mě prostě potom už ty iPhony, když se snažíte prodat ten starší, tak oni už potom nemají hodnotu. Nevím, jak to mám udělat, abyste to prostě viděli. Takhle si myslím, že to balení dárku uvidíte mnohem líp. Jako vybrala jsem si na to hrozně zajímavé prostředí, ale v mém pokoji nikde jinde není místo, abych jako mi mohla mít tolik prostoru. No nicméně nakonec teda místo kamery vyhrál telefon s tím, že kameru si koupím po Vánocích. Někdo nesnáší balit dárky, ale já popravdě, když prostě jsou takovéhle krabičky a takhle, tak mi to upřímně ani nějak nevadí. Vadí mi to tehdy, kdy to je prostě tvar dárku, který nejde zabalit a nevíte ani, jak ho máte zabalit. Mně prostě přijde, že ten papír je hrozně na hovno. Já si to musím podržet nohou. Jdeme tam dát stuhu a dáme tam červenou Jingle Bells. Tady tohle jsem koupila v Actionu za nějakých, já nevím, pár korun to stálo. A ustřihnu to zde. Jo, já jsem trošku debil. Tak naopak. Nevím, co jsem si hrozně myslela, že to bude hrozně pěkný ty dárky a myslela jsem si, že jak to budu mít hezký, ne, když jsem si na to koupila všechny ty věci. To je katastrofální, jako bych jenom chtěla říct. Pokus tam byl. Tady ustřihla takhle do špičky. Tada. No, jako snažila jsem se, není to úplně nějaká wow mašla, ale nemyslím si, že to je až tak hrozný. Tenhle dárek mi zabral 10 minut ho zabalit, takže to jsem zvědavá na ty ostatní. Máme další kus papíru. Tenhle dárek je pro mého otčího. Je to voňavka Versace a ona hrozně hezky voní, jo. Vypadá nějak takhle, nevím, jestli někdo znáte. A vím, že to je prostě sázka na jistotu, takže jdeme to zabalit. Já jsem vždycky byla typ, který kupoval jako třeba dárky týden před Vánocema. To jsem jako myslela, že z toho mě jako odvezou. Jo, takže tento rok už jsem začala poměrně docela brzo. Já jsem dneska šla spát ve 2 ráno, protože jsem se dusila večer ze spaní. A teď jsem přišla ze školy a šla jsem hnedka balit vánoční dárky. Je sice 11:40, ale zvládám to. Hrozně bych tam chtěla dát tyhle sněhuláčky. Tak jo, telefon mi zkomplikoval moje plány, že si tady asi nezabalíme spolu všechny dárky, protože mám málo místa v úložišti a neměla jsem ten telefon nechávat pod stromek, ale nemůžu to natočit, protože se mi to nevleze do telefonu všechno. Že si tu ukážeme aspoň všechny dárky, které mám pro koho a co, ale asi si je tady prostě společně nezabalíme. Ve videu, které se mi ani neuložilo, jsem vám ukazovala, co mám pro mamku. Tady mám Pandoru pro ní a je to jakoby korálek na náramek. Není visací. A je to prostě srdíčko a uvnitř je napsané Family. Už vám to asi jako neukážu, když jsem to zabalila. A nevím, jestli se mi stihla jako uložit ta voňavka. Tímhle to pro mamku nekončí, ale máme tady ještě pro ní takovou tu lesklou rtěnku od Fenty Beauty. Je to v odstínu Riri, myslím. Riri 06. Mamka hrozně miluje Rihannu. Potom tady mám ještě pro ní Laneige balzamek Narty se třpitkama, který si taky vybrala ona, protože mi ho furt kradla. Potom ještě mám pro ní i kabelku. A tento rok mamka na Vánoce dostane i nový iPhone.
Moje mamka ještě v životě neměla iPhone, jo, takže to bude hrozně jako vtipný. Dostane tu růžovou 16, která se mi jako hrozně moc líbí. Tak, další dárek, která co tady mám pro mamku, je tady ta kabelka. Je to napodobení takové té Longchamp kabelky, myslím, nevím, jak se to říká, jestli to říkám špatně, tak se omlouvám. Nicméně, já jsem si koupila tady tuhletu akorát bílou ze Sheinu a jí se hrozně líbila a chtěla ji v černé. Myslím si, že si ji od ní budu někdy půjčovat, protože je fakt pěkná. A je taková právě maličká, ale je docela i prostorná. Vevnitř má takhle ještě páseček právě kolem ramen. Stála pár korun, myslím 130 něco, nebyla vůbec drahá. Tady už mám zabalené ty polipíky, jo, ten turtěnku lesklou a ten balzámek na rty. Kabelku už mám teda zabalenou, jo, dala jsem tam takovou žlutou stuhu s mašličkama. Další jdeme zabalit Lego pro moji 7letou ségru. Je to pandí Lego. Já vám to nějak ukážu, abyste to viděli líp. Jo, ona prostě miluje pandy a říkala jsem si, že tady tohle je jako super volba, protože miluje pandy, miluje Lego, ona fakt jako zblázněná do Lega. Nicméně stala se taková vtipná situace, my jsme byli spolu sami u zubaře a zubařka jí tehdy trhala zub a prostě píchala injekce a bylo to jako brutální. Byla hrozně sice šikovná, ale hrozně plakala, tak si mi slíbila, že půjdeme do hračkárny a že si může vybrat, co chce. Jenomže ona se přesně koukala na tohle Lego a já už jsem ho měla koupené doma a ona ho fakt jako chtěla. A já jsem jí nechtěla říct ne, protože si mi řekla, že si může vybrat, co chce. No a málem si ho vzala, ale naštěstí jsem jí ukázala panenku z kouzelné berušky. Ona totiž má doma kouzelnou berušku, černého kocoura. Byla tam i taková ta liška od té Marinette, ta nejlepší kamarádka, takže si vybrala nakonec tu lišku, tu panenku. Ne to Lego. Pro mě záchrana a dobrý. Ale vím teďkom na jistotu, že z toho bude mít radost. Lego už mám zabalený a teďkom tohle myslím byly dárky pro takovou tu bližší rodinu, se kterýma budu na štědrovečerní večeři. Doufám, že jsem na nic nezapomněla, protože to je většinou můj talent, že jako nechám dárek a pak ho jako objevím za půl roku ve skříni. Nicméně jdeme teďkom zabalit tenhle ten dárek pro moji druhou prababičku. Je to z Pepka, je to taková nádobka na mýdlo a tady do toho si můžete dát třeba kartáček. Já jsem to dokázala nějak otevřít opatrně a dívejte se, takhle to vypadá, mně se to hrozně moc líbí, je to hrozně moc pěkný, ale já jdu sundat, zkusit tu cenovku. No to půjde, jo. Nešlo to odlepit, takže jsem to takhle začmárala, snad to nejde vidět. Máme ho zabalený, vybrala jsem takovouhle špitivou červenou stuhu na to, hrozně se mi to líbí. Teď jdeme zabalit dáreček pro moji babičku. Mám tady pro ní takhle voňavku, potom ta voňavka v menší verzi a tady tohle myslím je krém na tělo. Myslím si, že takové kazetky a tady tyhle ty blbosti, jako co jsou pohromadě, jsou úplně nejlepší dárky, za mě to vždycky vyřeší všechny problémy. Zabalím rovnou už dárek i pro dědu. On nechodí do barberu, on si koupil strojek a holí se doma sám a opravuje si vousy. Tady je hřeben na vousy, nějaké krémíky, olejíčky, další nějaký krémík a tady zase něco dalšího, jo, protože všechno tohle je na vousy. Myslím si, že to je hezké. Mám to takhle zabalený už. Ty dva dárečky pro babičku a pro dědu. A teďkom si jdeme zabalit dárek pro babičku. Mám pro ní šálu. Ona miluje šály, jo, a ona jako nikam nechodí, ona chodí jenom k doktorovi, takže podle mě bude šťastná, že si ji může jít ukázat k doktorovi. A taky jsem jí koupila tady tuhle tu sadu voňavek. Říkám, ona fakt nikam nechodí, takže když jde k doktorovi, tak se jako takhle stříkne a je šťastná, jo. Tak, už mám zabalené ty dárky pro babičku. Takhle jsem to jako vyskombinovala ty stuhy, protože mi přijde, že furt dávám stejné. Další dárek tu mám pro mého taťku. Nechala vytvořit desku od OnGlass, kde jsem vybrala naše fotky, jak když jsem byla malá a ještě vlastně našeho psa. On mi koupil psa ve větší velikosti. A ještě pro něho mám tady tuhle tu kolínskou vodu, protože já, když jsem ji cítila, tak jsem cítila mého otce. Takže jsem si jako tak typla, že to jako asi používá. Zabalené ty dárky, tady jsem dala takovouhle třpitivou zelenou stuhu. To jsem jako nevěděla, jak mám zabalit a vypadá to docela blbě. No, nekomentuju to radši. Rovnou si zabalíme dárek pro mého psa. Je to takovýhle perníček, jo, který jako i píská. Dávám mu tak maximálně 3 dny života, i tak si myslím, že to přeháním. U mě prostě platí, že když seš pes, cokoliv brouček, švab v pokoji, tak dostaneš dárek na Vánoce. A na perníčka máme zabaleného. A mě tady mamka přinesla jeden dárek a viděla, že balím, tak se mě zeptala, jestli jí to nezabalím. Pro mého otčího tady balíme ponožky. Jsou to takhle 3 ponožky. Myslím si, že ponožkama absolutně nic neskazíte, jakoby, jo. Já když jsem byla malá, tak když jsem dostala ponožky, tak jsem byla jako ponožky, ale teďkom jsem za to jako ráda. Docela teďkové jsou za to vždycky rádi, co si budem prostě. Ale vypadají teda ty ponožky, nicméně. Mám tady teďkom svíčku pro přítelovou mamku. Teďkom se cítím, jak kdyby mi bylo
bylo zase 12 a všem jsem kupovala svíčky na Vánoce. Ona fakt miluje svíčky, tahle ta svíčka fakt nádherně voní. Má takový dřevěný knotek, vypadá hezky i designově a chtěla jsem jí dát nějakou maličko ze slušnosti, ještě jí koupím k tomu čokoládu. Už mám zabalenou svíčku, no nevím, jestli se mi to jako úplně líbí. To Petro, jestli se momentálně díváš na tohle video, tak tě poprosím ho tady už vypnout a jdeme si ukázat, co mám pro moji tetu. Moje teta je zblázněná do skřítků a ona prostě si kupuje takové ty skřítky, jo, prostě všichni víme, o které skřítky se jedná, protože několik maminek a všichni jsou na to úplně teďkom jak šílené. Jsem viděla v Benu lékárně, myslím, to měli takovéhle toho skřítka, je to jako mýdlo, jo, vevnitř je taky mýdlo, je takhle třpitivý, je fakt pěkný, mi se to hrozně líbí. A prostě, aby toho nebylo málo, tak vlastně teta má strejdu. A tak jsem koupila 2 skřítky. Tady tohoto fialového, že tady tohoto zeleného. Představuji vám moji tetu a mého strejdu, jo, prostě si z nich takhle chci udělat srandu. Fakt by mě zajímalo, jak to momentálně teďkom zabalím. Mám ty skřítky teda zabalený, je to hrozně vtipný a vůbec nevím, jestli se mi to líbí, ale asi nejspíš ne. Tady mám toho fialového skřítka. Mám toho zeleného, ten vypadá ještě hůř. A tady je to mýdlo, no. Já jsem nevěděla, jak jinak to mám zabalit, jako přísahám, já jsem se fakt snažila, ale ne. Nevěřím tomu, ale jdu balit poslední dárek, který je pro mého přítele. Je to sportovní taška, kterou si vybral sám, on ji chtěl, takže já jsem mu naštěstí nemusela nic vymýšlet, protože absolutně nevím, co bych mu koupila. Ale jestli váš frér chodí do fitka, tak si nemyslím, že tohle je úplně špatná volba. Mám ho zabalený, tady se mi to trošku někde roztrhlo, snad se to neroztrhne víc. Mám tohoto, byl to poslední dárek, který jsem musela balit. Doufejme teda, že ještě nenajdu něco ve skříni. Za mnou už jsou teda všechny dárky, co jsem dneska zbalila, jo. Je to fakt hrozně moc. Doufám, že jsem vám dala nějaké tipy, nějaké rady nebo něco a uvidíme se snad u dalšího videa. Bye!